Následující záběry jsou doplněny podporou pro neslyšící a nedoslýchavé osoby. Den vynikajících koláčů, soutěží i zábavy. To byl 18. červen 2016 v obci Labětín. Moderátorem celého odpoledne byl František Rambousek, který k této soutěži již neodmyslitelně patří. Úvodního slova se ujala starostka obce Řečany nad Labem paní Michaela Matoušková a následně vzácný host paní senátorka Miluše Horská. Přesně před rokem v tento den bylo výročí 850 lety Řečan nad Labem. Takže slavíme vlastně 851. výročí naší obce. Ale dneska to o tom není, dneska je to o těch koláčích, o té soutěži. A já bych byla moc ráda, kdybyste si dnešní soutěž užili stejně tak, jak doufám, že si ji užijí naši soutěžící. Já za váma přijíždím ráda, protože vím, že si chcete pomoct sami, že nečekáte, až se na vás to ze zhora někde usměje, ale přiložíte ruku k dílu a chlubíte se svými výrobky. Jste spolu, držíte spolu, máte se rádi a to je moc dobře. To je nejvíc, co člověk v životě někomu může dát. A proto je mi tady dobře. A ty koláče mám moc ráda, já totiž nestíhám pít, to chápete. Takže si jdu taky trošku ochutnat, takže děkuji paní starostce i z tohohle důvodu, že mě pozvala. Dobře se bavte. Program začal představením jednotlivých soutěžících, kteří se sjeli nejen z blízkého okolí, ale dokonce až z Prahy. Pak jsem pletla a pletla a výsledek bude. Pletla a pletla. Počkej, nohama nebo tím těstem? Se vším. Já se vším, tak to je dobře, že to ještě tančila jako. Mezitím porota zhodnotila nejen vizuální stránku soutěžních koláčů, ale především jejich chuť. Celé odpoledne proběhlo ve stylu módy první republiky a hned o první stylové vystoupení se postarali sestry Chalupovy ze Skalice u Hradce Králové. Stoly jsou připraveny, porota na místě. Všem soutěžícím začalo odpoledne rozličných soutěží i zábavy. Soutěžních disciplín bylo 8 a bylo se opravdu na co dívat. První byla lentilková o přemísťování lentilek pomocí brčka. Další disciplína se týkala prostírání. A je to plný, já vám si budeme. A zatím musí A budeme tam jim poplet. Jdeme. Dost, jedem. Tak. Když jste tady ještě překvěla na konec, tak můžete vyrašit. Přelévání vody na slepo bylo třetí nevšední disciplínou. A pět vteřin za nám, 10 vteřin do konce. A jeden pod buzrem, já už koukám na hodinky, 25 a máme 15 vteřin. Pět vteřin nám zbývá. Teď je důležitý, jak to paní starostka naměří. Následovala výroba piškotových jednohubek s banánem. Je to jenom taková sranda. Ale piškot, nutella nebo nugeta. Dokonce. Konec! Teď položte. No, ale se to rozmrdalo. Tak budeme mít vědět, že se nám začínají chuťovky. Pět vteřin. Pátou disciplínou byl gastronomický kvíz. Můžete si je potom nechat. Máme k tomu nádhernou hudbu, děkujeme panu Vysokej. Kdo zná pevnost Boják? Až to dopíšete, tak tam je jméno. Chlapi teda, jo? To jsem zero. Trenérko nerad se rozumíš. Vidíme. Poslední čtvrt, jedna, teď. Šestá disciplína byla o přemísťování těstovin špejlí v ústech. To je dobrý styl. Prknul to tam do prostředka, že nám vypadne špejle, že jo? 15 vteřin do konce, 10 vteřin do konce.
takže vám přispějeme ještě minutu. No jiné, boj. Budeme mít první minutu zase. Pojďme to krát. Trenér, neotravuj tam. Má zvednutý ukazováčky. Srážení pedlahví míčkem v punčoše navlečené na hlavě patřilo sedmé disciplíně. Zatím je to vyrovnaný. Ne, ruce ne. Přidej. No, to, co jste mě řekli, jo, já vás nechci rozpilovat, ale... Osmá a zároveň poslední disciplína byla na téma výroby klobásových jednohubek. To jedeš, pacha na prst, hlavně zastav. Yes, to není hotový. Ty kolečka, musí být celý. Celá. Než porota vyhodnotí výsledky jednotlivých soutěží, můžeme si poslechnout i doprovodná pěvecká vystoupení. Jsem myši spolu, kolem židle, kolem stolu, zpívali si la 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 la. Mám prostě od pamička boky jako skříň, co na plat, když k tomu ráda jim, co na plat. Najednou, po nás se sází, pes nám spadla, pes nám spadla, kdo pak nám ji postaví? Štálí pes až není doma a mladí to neumí. Tulipán a tulipaní celý den se k sobě klaní a se diví okolí, že je záda nebolí. Ty tvé láty, vy jste na tyvičku vypátli. Šel pes do lesa, potkal dlaževní kostku. Šel pes do lesa, potkal dlaževní kostku. Výsledky jsou sečteny a tak nesmí chybět ani vyhodnocení celého odpoledne. Na prvním místě se umístila Jana Součková a její ořechové řezy. Druhé místo patřilo Karolíně Beranové se špenátovými rolkami. Na třetím místě se umístil Dalibor Adámek alias Selka z Polabí. Čtvrté místo si odnesla Lenka Kejdová s tvarohovými řezy. Na dalších místech se umístili Petr Žampach, Eliška Kudhejlová, Monika Fílová, Barbora Pokorná, Renata Wernerová, Jaroslav Bulan, Petr Bulan, Alžběta Zuklínová, Petr Soukup a Břetislav Kautský. Tak máte nějaké ty ingredience na doma na další. O další zábavu se postarala i taneční skupina Dupont. Paní starostku jsme požádali o několik slov k tomuto soutěžnímu odpoledni. Tak dneska jsme měli soutěž o nejlepší koláč, pořádala se v Labětině v naší místní části Řečan a uvítali jsme 14 soutěžících, měli jsme to dokonce genderově vyrovnané, bylo skoro půl na půl žen a mužů. Soutěžilo se jak v pečení koláče nebo nějakého sladkého výrobku, tak potom bylo dalších 8 soutěží, kde se naši soutěžící utkali o vlastně první až 14. místo.
Myslím si, že účast byla perfektní, doplnili jsme to spousta dalším vystoupením a bylo tady i poměrně dost stánků i lidí, myslím si, že se soutěž docela povedla. Závěr celého odpoledne patřil diskotéce nejen pro ty nejmenší.